Ten hambáč. Tak Natasha, počkej, roste si máme Natasha. O, to je studený. O, tak já jsem. Jdu? Roste si máme Natasha. No tam byl mi to, že pak si se čísa. To nebude mít. Teď to podle. Asi čísa. Yeah. Na mocí ty. Jsou tam pijavice. Tak je to hodně po teď. Jo. Lovečko, lovečko. Ještě slítnu. Tak jo. Ještě jedno. Pořádno. Úsměv. Bravo! Dokonce je to asi 4 roky zpátky, co na té kládě takhle udělal ruce dozadu a žuch, skláně. To asi ne, dej. Ne. Koč, Šimku! Pojďte někdo za mnou taky ještě. Koutí zápasy, no, ne. Kupneme ho, hoď to pojde něco. Beru! Kral svobodu. Tak je, házej ty klocky. 45 je tu pro tebe připraveno. Tam je nějaký kedr. To poznáš takhle. To tam bude. No Romane. A smrdí to. Dopal se, ale to je studený. Romane, už se nesmí, nemusíš dneska koupat. Tra.